Dobrý den, vítejte v Renault Praha Zličín, tentokrát ve světě užitkových vozidel Renault Pro Plus. Dnes si představíme zcela nový vůz pro rodinné a firemní aktivity Renault Traffic Passenger. Díky širokým možnostem konfigurace kabiny lze nový Renault Traffic přizpůsobit pro práci i pro cestování s rodinou. Bezpečnost jízdy a dynamickou a úspornou práci motoru zajišťují pokročilé technologie, které naleznete ve všech součástech tohoto skvělého vozu. Renault Traffic Passenger se nabízí ve 2 délkách a 2 stupních výbavy. Počet sedadel se dá konfigurovat od 2 do 9 míst a objem nákladového prostoru je od 1 do 6 metrů krychlových. Zadní 2 řady 3místních sedadel lze z vozidla vyjmout bez použití nářadí a sedadlo ve 3. řadě je sklopné pro rychlé zvětšení nákladového prostoru. Pečlivě propracovaný vzhled přístrojové desky s použitím nejnovějších technologií zpříjemňují chvíle na dlouhých cestách. Nastavitelný volant ve 2 úrovních a výškově nastavitelné sedadlo řidiče s loketní a bederní opěrkou zvyšují komfort užívání. Veškeré dodávané typy autorádí a navigací s ovládáním pod volantem disponují připojením USB a Bluetooth a mají integrovanou handsfree sadu. Kabina vozu nabízí až 90 litrů úložných prostorů, díky nimž budete mít všechny nezbytné předměty stále na dosah ruky. Základní výbavu lze rozšířit o klimatizaci a topení s rozvodem do zadní části vozu, parkovací asistenty, multimediální a navigační systémy a další výbavu, která zpříjemní již tak pohodovou jízdu v tomto skvělém voze. Atraktivní design, prvotřídní kvalita a moderní technologie vám společně nabídnou úžasné jízdní zážitky a zajistí maximální komfort všem cestujícím. To je Renault Traffic Passenger.